Takže dneska to bude video ze hry FNAF. No a bude tady další díl po 11 měsícoch. No, kamery se tak nikdo. Nikdo nikde. Nikdo nezačal volat. A to je dobré. Tak nikdo nevyšel. A čeká jsem už. Tady. Ano, dobré. Nikdo nevyšel ještě. Čekám kameru asi 7. Já si rozsvítím. Nikdo čeká na kameře 7 a nikdo z těchto nevyšel. Dokonce to nevyšel. Nevyšel na štěstí. Čeká na kameře. Okay. Kde je? Dobré. Vám. A kde číká? Dobré, tady je tu. To nevím, či tu to nazývám. Nikdo nikde to tak. Číká stále na kameře 4.1. Nikdo nevyšel. Nikdo. Čeká nikdo. Je tady. Třeba. Dobré, čeká tu. Není? Priam. Ona to bude čekat. Počkej. To nevypadá se mnou dobře. Čeká na kameře za 4. Priam a mám 50%, to je dobré. Nikdo. Čeká? Je tam. Čeká. Dobré. Chtěl jsem split baterku, ale čeká tam stále. Nech jde preč. Já potřebuji si split baterku. Kde čeká? Dobré, tam není. Mám málo baterku. Čeká, bych mám tak Priam. Je 4 a 48%. To je dobré, no. No, alebo mě proč, já jsem si to vůbec nevšiml. Je to někdo? Proč to čekala? To není dobré znamení. Já nevím, kde jsou. Čeká, je tady blízko. Mám pocit, že čeká tu jak člověk. Není. Nikdo tam není. A to v kuchyni tančuje nějaké pánvice. Rozhádané. Je tam, já už mám být 2 dvere a už len čekám, než to dám. Snad to dám. 20%, doufám, že to vyjde. Kamery čo kúkať nebudem, lebo to mám baterku. Fred vylézel. Smeje sa. Snad to dám. Mám 10%, no už 9, 8. To není dobré, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To už asi nemám. Jo! Dal jsem protinoc. Co? Je to tam.